Proč mají Češi neustále potřebu někoho schazovat za jeho přízvuk v angličtině? Já momentálně žiju v Kanadě a několikrát už jsem se přistihla u toho, že se vlastně jako bičuju za to, když se mě někdo zeptá, odkud jsem, protože je slyšet můj přízvuk. Tak jsem postupně zjistila, že ve světě je přízvuk braný úplně jinak, než tak, jak to soudíme v Česku. Naopak bych až řekla, že mít přízvuk v zahraničí je nějaký způsob výsady, jelikož to vypovídá o tom, že umíte víc než jenom váš rodný jazyk. Co tak vím, tak tohle nemám jenom já, ale má to i spoustu mých kamarádů, kteří s tím bojujou, že se prostě stydí mluvit. Takže jsem vás s tímhle videem chtěla tak trošku podpořit. Abyste se nebáli mluvit v angličtině, abyste se hlavně nebáli dělat chyby v angličtině nebo v jakýmkoliv cizím jazyce. Jelikož tím, že děláte chyby, tak se ale zároveň i rozmlouváte a čím víc budete rozmluvený, tím víc a víc pro vás ten jazyk bude přirozenější. Takže nebojte se mluvit, nebojte se dělat chyby a hlavně se ostatním nesmějte za jejich přízvuk.